Nazdar, já jsem Honza a dneska budeme zkoušet vyfotit portrét pomocí LED světel. Máme tady růžové světlo, modré světlo a bílé světlo a pomocí toho vyzkoušíme vytvořit něco barevného, protože poslední dny jsou všechny takový šedivý a mě už to nebaví, tak jsem si takhle uprostřed noci řekl, vyfotíme barevné portréty. A Tom už je nachystaný, už máte ty LED světla, tak tyhle přesně použijeme na to, aby to bylo dobrý. Tak jdem na to. Protože tohle celý bude hodně rychlý, tak vám pro začátek, jenom tak jako rychlosti, ukážu, s čím budeme pracovat. Mám tady starý foťák Nikon D700 a 50, tak to je jedna věc. Druhá věc, kterou použijem, tak je tady tohle světlo, to je Forza 60 od Nanlightu. Je to ve skutečnosti Forza 60B, tak přesně to dneska použijeme. Bčko znamená, že to je bicolor, takže tady z tohohle modrého světla můžeme úplně v pohodě přejít na takovýhle žlutý světlo. Jo? Je to vidět na kameře? Nevím, netuším. Tak já ho možná nechám, to bude asi lepší. A potom, kromě tady téhle forzičky a kromě foťáku, tak máme ještě Yongnuo 360. To je Yongnuo 360 třetí generace. Takový levný ledkový světla, které nejsou moc kvalitní, nejsou moc dobrý. Teď jsme měli problém s tím, že to ani nešlo pustit. Ale momentálně fungují, takže ty taky použijeme. A potom tady máme ještě půjčený mlhostroj od Viktora z fotory.cz. Tohle je taková malá vložená reklama. A ten bych vám rád ukázal, ale je na zemi, tak to musí Kuba. To, co je nejdůležitější, aby to celé vypadalo dobře, tak je právě ta mlha, kterou teď vyrobím. Takže já si jdu pro ovladač. A takhle uprostřed naší pracovny slash obýváku, tak vytvořím mlhu. To bude chvilku trvat. A hned potom, jakmile tady bude mlha, tak budeme pokračovat. Tak jak vidíte, už se to povedlo, máme zamlžíno. Je to vysoce netoxický, takže úplně v pohodě. A konečně se tady vyrojila atmosféra. Přesně. A díky tomu, že máme takovouhle atmosféru, které se skoro můžu dotknout, tak můžeme začít fotit. A já jsem si to vymyslel úplně jednoduše, tak jak to mám rád, jednoduše a rychle, tak abych se nemusel zdržovat. A jediný, co se teď stane, je, že Tome, ty si stoupni prosím tě před to světlo. Tu 60 použijeme jako backlight, přesně. A osviť se těma mečama. Krásný. A možná ještě udělej krok dozadu. Perfektní. A takhle nějak si to představuju. Možná malinký krůček dopředu. A já si vezmu foťák a podívám se, jak dobře to vypadá. Pokud se lidi ptáte, co mám nastaveného, tak momentálně je to ISO 500. Clona 1.8, je to 1/4 objektiv, tak ho trochu přicloňuji, aby byl jako trochu prokreslený. Ten trošinku na to stejně není poznat, ale pro ten pocit. Tak a čas mám 1250 a uvidíme 1250. A uvidíme, co to bude dělat. Tak jeden test, like this, a jsme hotoví. Tohle už vypadá dobře, ty jsi se tak hezky tvářil. Můžu vám to ukázat? Tak já toho udělám víc. I když jsme se domluvili, že to jako bude rychlý focení, tak stejně můžeme chvilku jako zkoušet a buď tvrdý a koukej, možná spíš na mě než pryč. Děkuju. Pokouším se ostřit na oko. Jenom ať jako víte, tak to zadní světlo, kdybychom ho vypnuli, jo. Když ho vypneme, tak a necháme to jen takhle růžovo-modrý, tak to určitě bude taky dobrý. Udělám jednu fotku. Možná ještě jednu. Tak. To byl mrkanec, tak ještě jednu. Tak. Yes. To je taky dobrý, ale mně osobně tam hrozně chybí ten backlight, který se mu opírá o ty ramena a o vlasy, že mu to jako udělá kontury. Tak proto používáme tohle zadní světlo, forzičku pěkně, ať mu to pálí na ty záda. Teď to uvidíte i na kameře. Yes, přesně. A jenom chci říct, kdyby tady nebyla ta mlha, tak to světlo by bylo vlastně vidět o hodně míň. Takhle to dělá takový pocit sluníčka, který svítí do světa. Něco, co mi teď nejvíc chybí. Tak si děláme takhle po nocích doma, tady v pracovně, obýváku, prádelně. Tak, jdem na to, yes. Tak já udělám ještě pár fotek, tvař se mužně. Přesně, to byla ona. Mhm. A možná to mi tím modrým světlem trochu blíž k sobě. Yes, to růžový jakýsi intenzivní.
To je on čo? A zatni zuby, ať jsi jako drsnej, ale bacha, ať neprasknu, jako nerty, jenom zuby. Jenom zkousni, yes, jako zubaře. To je ona. Ještě udělám jednu. Mrknu. A to je všechno. Dobrá práce, to je rychlovka. Cíl byl jasný, ožužlat světlo. Cíl byl jasný, udělat rychlý focení, udělat nějaký hezký barevný portrét, probarvit si trochu ten šedý podzim, který letos máme, a to se snad povedlo. Já jdu přetáhnout fotky do počítače, uvidíme, co se na tu kartu uložilo, a vy můžete pokračovat se mnou a prostoupíme společně Photoshopem a uděláme nějaký krásný barvy. Tak, doufám, jako takhle, mám trochu strach, taková je pravda. Ale třeba se to povede, tak pojďte se podívat. Pojďme to vzít v rychlovce, já už jsem tady v bridži a můžem si prohlídnout, co jsem to vlastně nafotil. Tohle je ta úplně první fotka a tak jak jsem říkal, klidně jsme to mohli nechat bejt, protože tahle už je úplně v pohodě, možná je víc zaostřená na fousy než na oči, tak díky bohu, že jsme fotili dál. A ty další prostě vypadají takhle, vidíte, že z jedné strany je to modrý světlo, z druhé strany to růžový, zezadu ten backlight a pomocí té mlhy se to tak hezky, to světlo roznáší po celém tom prostoru a vypadá to takhle krásně. Yes, tak já se pokusím najít jednu z fotek, která bude aspoň trochu ostrá, což může být klidně třeba tahle, tu si označím jedničkou, hvězdičkou, a mrknu se, jestli tam jsou ještě nějaký další. Ještě třeba tahle by mohla být taky v pohodě, ale tady to vypadá, že tomu už dlouho nemrkal, že má takový oči, takový zasklený, tak vezmeme tu původní a ta původní je schovaná tady. Jak jsem říkal, udělám to fakt rychle, jenom takhle v Camera Raw. První, co udělám, je ořez, aby to bylo dobrý, to znamená oči do nějakého toho super řezu. Tak, třetinky pěkně, ať nemůže nikdo nadávat, že to je kompozičně špatně. Protože to, co chci, aby to bylo fakt brutálně dobrý. A tohle neberte jako nějaký tutoriál, já spíš jenom tak rychle udělám svoje kroky, které mám rád. Mám tady připravený nějaký filmový preset, ten mě moc baví. Určitě ho trochu dehaznu, aby byl jako hezky kontrastní. Možná trochu textury, jenom tak z lehonka, protože to moje sklo úplně dobře nekreslí. Možná trochu té clarity, to by taky šlo. Vytáhnu tady ty stíny. Vytáhnu trochu ty černý, ať to nemám přepálený na těch spodcích. Zachráním trochu světla. Cca něco takovýhodle. Potom se ještě podívám v optice. Odstraním nějaký vady, ale vrátím si trochu té vinětace, možná dokonce ještě trochu přidám. Cca takhle, to by mohlo být dobrý. A podívám se v Color Mixeru. Jestli ta modrá, co to udělá, když na ní trochu přitlačím, možná i trochu víc saturace. To je moc, ok, aby se to úplně nepokazilo, tak musím dávat pozor, jen tak z lehonka. Možná tady tu azurovou. Yes, taky trošku přidám. Fajn. Takže, jenom takhle rychle v Camera Raw, taková super mega extra rychlovka, otevřu to do Photoshopu. A ve Photoshopu taky nebudu dělat vůbec nic závratného. Podívám se, když tomu přidáme trochu kontrast, co to jako udělá. To je možná v pohodě. Hele, mě baví, jak se vykresluje to světlo za ním. Já se podívám, jestli tady s těma křivkama nemůžeme tomu světlu nějak pomoct. Do něčeho takového hezky barevného. OK. Vymaskuju z toho pryč obličej. Podívám se před po, co to udělalo. Yes, to mě baví, že to je takový dramatický. Možná se mi moc nelíbí, jak jsem udělal to halo kolem těch vlasů, tak to ještě opravím. V rámci dobrých mravů. Rozházený vlasy neřeším. Má docela tmavý oči tom, takže mu na nich trošku přidám. Jen tak z lehonka, něco takovýhodle. Žádný velký kouzla. Víte, že nejsem zrovna photoshopový mák a že mě to moc nebaví, že mám radši, když je ta práce hotová, než když se snažím, aby byla perfektní. Tak,
Mrknem na kontrast, jestli to tomu trochu pomůže. Může být třeba něco takovýhodle. A potom by mě ještě zajímalo, takhle si zduplikuju vrstvu, kdybych mu přidal na textuře, jakože hodně hodně, aby mu vylezla kůže, třeba takhle, a ještě trochu té clarity, tak OK, a na celou vrstvu by to bylo hrozně moc, takže já si udělám masku s neaktivním a potom nějakým štětečkem mu lehce přejedu přes tu červenou část obličeje, protože jak vidíte, tak v té modré části se to celkem propsalo, ta textura, ale v té červené ne, tak ho jemně pojezdím, aby tam ta textura byla taky, možná i tady a možná i na fousech, ať je jako tvrdák. To by se mi líbilo. A rozhodně oči, aby z toho lezly. Mrknem, yes, teď už je to trochu lepší, co? Možná, yes, to asi stačí, to je úplně v pohodě. A samozřejmě by to chtělo nějaký retuše a podobné věci, já si tu vrstvu mergenu a vodělám mu tady kus nějakého pupínku, ať jako neřeknete, že jsem na něho zlej. A tady ještě cosi, kus něčeho, to dám taky pryč. A tím pádem to skoro považuji za hotový, možná se ještě podívám, jestli těm vlasům nemůžeme nějak pomoct, kdybychom to zkusili filnout. Jestli to udělá něco dobrýho nebo ne. Pojď. Tak a tady. No a to je vesměs všechno. Když se na tu fotku teď podívám, tak se mi zdá, že je jako hotová, ale samozřejmě, až vypnu nahrávání, tak si ještě jednou prohlídnu ty fotky, jestli tam není nějaká lepší a zkusím si dát trošku víc času na tu úpravu a tak, aby to jako trochu vypadalo. Takže finální fotka, kterou jsem vybral, kterou jsem upravil, tak tu uvidíte teď. Yes, to je ona, je krásná, že? Ještě lepší než ta, co jsem teď dělal. A tohle video, na který teď koukáte, tak měla být jenom taková rychlá ukázka, když vám jako přepne v hlavě, jste doma, jenom chcete rychle vzít foťák, rychle nějaký světla, někoho postavit před ten foťák, jenom to jako cvaknout při nějaké atmosféře, hodit to do Photoshopu, zahybat hejblátkama a je hotová fotka. Za 5 minut, celý hotový, krása, to mám úplně nejradši, protože Tom si určitě takovouhle fotku dá jako profilovku a bude na pár týdnů šťastný, že jako má novou profilovku, jako profi, od profík. No a ještě chci říct, že ti z vás, kdo jste se mnou na Patreonu, tak na Patreon teď házím soubor PSDčkový s vrstvama z té fotky, kterou jsem upravil, z té hotové, plus samozřejmě RAV a XMP soubor s nějakýma těma úpravama, co jsem udělal v kameru, abyste si to mohli prohlídnout v těch vašich Lightroomech a tak. Tak Patreonáci mají zase výhodu. Yes, jako vždycky. No a to už je pro teď všechno. Já jsem moc rád, že jste se koukali, jsem rád, že jsme dneska natočili nějaký takovýhle krásný, rychlý video, moc mě to bavilo, toho asi budeme dělat víc a dejte mi vědět do komentářů, kdyby vás něco zajímalo, nebo jste se chtěli na cokoliv zeptat a nebo pokud máte nápad, jaký focení bych mohl takhle doma udělat příště. Yes, já si to budu všechno číst jako vždycky. Tak a já už běžím, ještě hodně práce dneska a vy se opatrujte, uvidíme se příště a to mělo být naopak. Bčko znamená, že to je bicolor, takže tady z tohohle modrého světla můžeme plynule přejít, když na to uvidím, na takovýhle pič.